Já mám hlavičku jak z prdu kuličku, hele. A taky budu muset skočit na barvu, protože tím, jak jsem teď celý měsíc byla pryč, a nebo respektive pořád v těch jižních zemích, v tropech, sluneční shine mě na to působil, tak tu hlavu mám pěkně vyšisovanou. Já si myslím, že tohleto se stává i vám, jo, milé dámy, když si necháte dělat barvu před dovolenou. To já v životě nikdy nenechávám, protože stejně chodím v čepici a v šátku. Na zarodě Jarka Broky. Raní vstávání v pondělí po volném víkendu je vždycky to nejhorší, co může být. Jo? Zvláště, když vstáváte někdy, kolik je teď hodin? Počkej, já vám to hned ukážu autenticky. Kolik je teď hodin? Jak na to tak koukám, tak je 3 hodiny a 1 minuta. No. Už jsem 3/4 hodiny vzhůru. Rozkrojíme si tady tenhle ten koláček z NDR, teda on to ani není koláč, on to je makovej závin, takzvaný molke. A vy koukejte na denní molke dneska, protože to nebude jenom o sladkým. Člověk si to musí prostě to ráno zpestřit vždycky, již. Se mě někteří z vás ptali, jako, jak u mě probíhá ranní vstávání. No, u mě ranní vstávání probíhá tím způsobem, že prostě vstanu, musím se přinutit, protože kdybych se nepřinutila, tak tramvaje by nevyjeli, teda aspoň by nevyjeli z mojí dnešní linkou 7. Musela by přijít záloha a já bych pak dostala kartáč a jsem přijela pozdě. Do práce, podívejte se, jak je krásný ten molke, makovej závin. Výborné. Mě vždycky taková kvalitní snídaně, ať už je teda jako na slano, anebo na sladko dneska, protože dneska budeme mít ještě slaných věcí dost, tak mě vždycky dobře nakopne. A mohl jsem si k tomu udělat kafe, ale dal jsem si čaj, dobře, kafe si dám v tramvaji. Ale ještě předtím, než se začnu pořádně pudrovat a připravovat do práce, jo, tak mám pro vás informaci. Informaci týkající se kafařiny. Přátelé, pořad kafařina teď přes léto nebude. Já jsem se rozhodla v tomhletom duchu, protože teď je spoustu dovolených a spoustu těch, kdy máte jiný starosti, jste hlavou v pejru úplně někde jinde a kafařinu si nechám až na září. Ale nemyslete si, že jako neschraňují losy, tady jsou losy. To jsou všichni, kteří jste se do začátku prázdnin přihlásili do pořadu kafařina. Nebo respektive zažádali jste o losovací číslo. Všechno tady mám, všechno tady je vidu. Jo? Ale za to, že jste byli takový věrní diváci, tak jsem si říkala, jsem na vás myslela i v Montenegru, si nemyslete, že jako odjedu někam pryč a nemyslím na moje fanoušky a sledovatele a kafaře především, protože tady toto je hlavně o kafařině. Takže vy, kteří jste sledovali kafařinu a zažádali si o kafařský číslo, tak máte teď přes léto jedinečnou šanci. Bude totiž v nejbližší době po odvysílání tohoto videa tak bude speciální losování právě pro ty, kteří mají kafařský číslo. Já jsem vám něco v Montenegru koupila. Koupila jsem vám na ochutnání tady tyhle ty originální černohorský kafíčka. Oni jsou třeba některý srbský, ale to dovážej, že jo. Takže jsou jemně mletý a jsou právě uspůsobený na to, abyste si je mohli uvařit v džezvě, jo. To je přesně káva, kterou já jsem pila v Montenegru. Ale dejte ty 4 kávy. Jeden z vás ochutná. Pokud tě vyhraje samozřejmě, že jo. No a nebylo by to jenom o kafe, protože přeci to nebudete pít z ruky. Tak ještě něco pro vás mám. Ten jeden šťastlivec navíc vyhraje tady tyhle ty hrníčky, které jsou přímo originál Montenegro. Podívejte se, jak vypadají. To je takhle.
A tady tohle ten je takhle, hele. Jo? Že do sebe takhle pásnou. Takže jeden z vás šťastlivec. Já to nebudu rozdělovat ty ceny, abych losovala jako, já nevím, 3, 4, 5 cen, ne. Jeden z vás, protože jeden z vás si tohleto všechno vychutná. Dohromady. No, víte, to je prostě kafařina Jarky Vraky, ale jo. Tak. Dobrý. No a já už, abych se teda šla připravovat do práce, nebo to zase nestihnu. Já totiž poslední dobou, jak jsem zjistila, tak fakticky jezdím normálně na krev. Já normálně jezdím na plek, že přijdu do vozovny a ono je třeba za minutu nástup do služby. Tak to jako dneska nechci. Protože přeci jenom po volný víkendu, člověk je takový ještě rozvrkočený a tohleto, že? Tak jako abych si to všechno polako, abych si to všechno připravila, aby to všechno dopadlo dobře. Základní informace jsem vám dala, co vás čeká, na co se můžete těšit. A jdeme na linku 7. Moje ranní fitko. Jejeje. Tak, jdem. Ranní kafíčko, ale. Čoče, docela zima ráno, já jsem se musel přitopit tady v tramvaji. Pro sebe, tím kaloriferem. No ale, ono bude hezky, jako, on se to roztrhá ty mraky, že jo. Bylo to takový zatažený, já jsem myslel dokonce, že bude i pršet, no ale. Sedmička. Klidná linka. Na klidnou linku. Klidný perníček. O, obráceně, takhle. Klidný perníček, ten si dám. Já už jsem tady totiž něco ráno sežrala, tyhle. To jsem si dala dobrou výjezdovku v podobě sojových řezů. Perníček. Jaký to je? Pardubický perník, hele. No. Pardubický je nejlepší. Pardubicí. No výborný. Krásně měkoučkej. A úplně chutná jako za starých časů, že jo? Dobrý. No, volujete. No, no. No ale stejně, tohle to je jenom taková ranní výjezdovka, že jo. Svačinku si půjdu koupit tamhle. A stejně, tohle to je jenom taková ranní výjezdovka. Řádnou svačinku si půjdu koupit tamhle, až příští kolo otevřou večerku. Jo, ty potraviny, co jsou tady. Teď ještě brzo. Když nemají tam účasti, no mohla podívat, ale myslím si, že ne, že od 7 až. To tam nepůjdu, to si radši dám z chrupku. Je půlhodinová pauza, ale. Thank you.
No. Úkol splněn. Sehnal jsem to, co jsem potřebovala, víte? Tohle. To bylo to hlavní, proč jsem tam šla. Černošický špek. Už mi došel, ale ten voní, ten voní. Co říkáte? Taky trochu ochutnám. No, je výborné. Je výborné. Ale jenom si dám takhle kůštik. To je moc kalorické. Třeba některý by z toho měli smrt. Z toho za to. No. Tady. První rohlíky. Mě vydrží. Celý den. A víte, co k tomu? Tady mám tohle. K jinému rohlíku. Hořčici. Tak, brak mě, ale přece jenom trošku kolena. A rohy z hořčici. Báječná kombinace. Tak nezaškodí. Jsem dobře nezené na linku 7. Zaplať pámbu, už doma. Teda přátelé, já nevím jak vy, jo, ale já jsem hrozná. Já jak prostě koupím kousek špeku, tak to nevydržím a už krájím a už ochutnávám. No prostě všechno sežeru. Já jsem trošku jako pan režisér Krejčík, že jo, pamatujete si na tu slavnou komedii Slavnosti čtyřžinek, ne? Jak tam dělal toho udiče. Všechno sežeru. Slavná Hrabalová komedie. Tak já jsem úplně stejná, patrně tak i dopadnu jako v objemu. Je to seru. Černošický špek mám, tak mě napadlo trošku ošéfovat ty německý bratwursty. Mám tady, tady mě zbyly dva. Kdo už jsem sežrala. Tak bychom si z toho mohli udělat člověče špízek. Že jo? Špízek. A bude to přímo špízek mezinárodní. Německá klobása, český špek, slovenská paprika a černohorská cibule. A k pitivu. Uvidíme, co si nám k pitivu. A co budu mít chuť. Tak. Znáte mě, že já mám nejradši, když třeba opejkám borštiček, tak ho neopejkám v celku, ale dělám si ze všeho špízky. To znamená, že špízek si udělám i z tohletoho bratwurstu, což vlastně nemůžu nic zkazit. Tak, a já mám nakrájený bratwurstík. Teď nakrájím tady papriku. Takhle. Jo, hele. A kousky. Tak, o, hrubý, prostě se s tím nebudu srát vůbec. Se vaří. Jak na čundru, tak se s tím nesemění. Jo. Udělám to takhle. Tady tohle ten losovací hrnec tady hovoří. Pořád, no. Mu se těší, ten se těší. A z něj bude vylosováno. Tady. Speciální, mimořádné losování kafařiny. Tak. Cibul, stačí takhle kousek, no. Černohorskou, tohle to dám takhle stranu. Když tak přikrojím, ale nechci to zvahovat jen tak zbytečně šlupky.
protože to udělám tady s panem trošku kněhny. Takže krásně voní ta cibul, krásně voní ta cibul, ještě tady tuhle tu blanku. Známe pryč, tak. Tak. To rozkrýme takhle, to bude stačit. Ona je velká, takhle a takhle. Dobrý. Jo a samozřejmě, no směl zapomenout. Černošický špiček. Tak ukaž se. No. Jarko, teď mi to šlo takhle dál, tak to neuděláš vůbec. Tak to sežereš celý. Takhle nakrájím pár kousků, když tak přikrájím. Ale že jsem vás to naučila? Si dělat takovýhle rychlovňamky. Co? Si hned doma udělejte. Stále, když nebudete mít tady bratwurst německý, tak si to udělejte třeba z buštíčka. Tak, nebo z párku nějakýho. Z párku? No. Z kabanovto. No to či nějakou. Ale mě přijde bratwurst. Tak a jdeme. Jedeme dále to tam. Já mám vždycky takový speciální systém, že vždycky navlíkám zároveň na dvě špejle. A víte proč? Protože mě to aspoň vyjde na stejno. Dám tam papriku na oboje dvoje. Dám tam cibulmac. Pořádná cibule, tyhle. Yeah. Cibulmac. Dám tam špiček. Dám tam bratwurstík. No, ale jak to jde krásně. Měj se. A zase tam dám papriku, cibulmac a černošický špiček. Tak, že musím přikrojit ještě špiček. Tak. Špiček. Bratwurstíka. Tak, a teď mu to mám. Takhle už, jo, a já to teď odšéfuju, abych nekrál zbytečně už špiček. Tady škoda, zase tam dávat tolik špičku. Tak to tady odšéfuju cibulej na obou konecích. Cibulej. A tady to zacpu těma koncema, protože já jsem si nechala tyhle ty konce nakonec, jo. Tak, utámuju to, hele, a jak mi to krásně vyšlo, vidíte. Ja. Ono. Tak. Mě spadla. Jedna papriky. Tak ji tam dáme takhle znova. Tak a máme to. A nebudu to dělat na pánvi, jako jsem to dělala minule. Ale dám to píc do týhletý zapíkací misky. No, týhletý nový, jo. Takhle to tam hezky dám. Trošku to poleju mausolem. No. By to bylo dobře přemazaný, tak dobrý. Dobrý, tak se stačí. A teď to vrazím do trouby. Je to, hele. Pravdou je ovšem fakt, že chci zachovat tu německou chuť curry. To znamená, že to není jen tak obyčejný špízek, ale je to curry špízek. Tak. A tímhletím jsem udělala inovaci, protože nyní si zasloužím plaketu za curry špízek, když může mít paní Neuwirthová z Charlotteburgu, může mít za curry. Currywurst, jo, může mít plaketu, tak já můžu mít za curry špízek.
Vidíte, jak to je. Tak. A tím jsem vylikvidovala poslední dvě klobásky. Radši jsem si jich nekoupila víc, protože přátelé, já si jich koupit víc, tak je budu žrát prostě třeba 14 dní týden. Hele, to jich spadlo. Tak uchodnáme. Je to výborný. Výborný. Podívejte se na to. Podívejte se na to. No to je nám. Pochutnejte to. Pochutnejte to. Prostě, když si uděláte takovouhle mňamku, ošéfujete si ji, jo, zpestříte si ji něčím, tak z toho máte úplně parádní oběd. No, večeři. No. A kor, když si k tomu dáte k německému bratwurstu jednu německou šprévalskou okurku, hele. Ty jsou. Hele, poslechněte si, jak šupnou. No. Bál jsem. Šprévalsky. A berlínskýho parchanta. Ten to dovrší. Já budu muset do toho citovat člověče, jestli zase častej, co? Ty fakticky dobře nakupuje, když jsem mi tam viděla tu kosmetiku a vy jste mi to i psali. Že co se týče drogérie a takovýchhle věcí, jo, ne kosmetiku, ale drogérie, takže to tam je daleko kvalitnější a daleko výhodnější než v Čechách. A co se týče benzínu, tak je tam benzín o 2 koruny lacinější. To jste viděli v tom videu, co bylo teď, jo? To poslední, tam jsem zastopovala obraz. Takže ono vlastně de facto si tam ještě vezmu plnou nádrž. A 0 znovu pojde. No, víc jezdím na LPGčko, že jo? LPGčko jsem tam neviděl, kolik je vzitavu. Jedno. Ale benzín beru do nádrže taky samozřejmě jako rezervu, že jo? A je to. Další košile půjde do pračky. No tak já bych s ní stejně zítra nešla do práce, že? No. Vlastně. Jarka Broky je prostě taky řádný prase. Ale musí to být. Tak. Přátelé, v následujícím živém streamu, vy, který to sledujete teď jako v reálném čase, tak neodcházejte, protože víte, co jste viděli ráno. Víte, co jste viděli a co může jeden z vás, kteří si už požádali a dostali kafařský číslo do konce prázdnin, prosím vás pěkně, ne, že teď během chvilky si vezmete, jako nový, jako zažádáte o kafařský čísla, to takhle to nefunguje. To samozřejmě si zažádejte, ale budete je mít až prosím na další losování kafařiny. Na další kafařinu jako pořad, jo, jako díl. Protože po tomhletom videu bude speciální losování a ceny znáte. Takže se můžeme těšit. Jirně. A já se jdu mezi tím dobře s ním. Tak, přátelé. Krásný den. Mějte se fajn. A čau, Jarka Broky.